můj pan Zdeněk Krajca, trenér pan Josef Janečka, asistent trenéra pan Martin Pouchalý. Domácí FK Admira Hulí do branky s jiní školou nastoupí kapitán mužstva Majda Dalík. Do pole 12. Vyklík Jakub, číslo 4. Juráš Martin, 7. Kubo Jakub, 8. Barták Jan, 9. Tamar Aleš, 13. Čobor Dibry, 14. Zavadil Michal, 15. Šenkyřík Jakub, 11. Motal Petr a 16. Karama Matyáš. Na střídání budou připraveni s desítkou Hrdlička Marek, s trojkou Lim, pěkný fotbalový zážitek. Pořádně. Je to fundamental.